Ahojte lidi, tak dneska si zahrajeme Hoplex. Ano, slyšíte správně, Hoplex, jak jsem vám to sliboval. Tak jo. Jak se vůbec dneska máte? Já docela dobře. Musel jsem být ve škole. Ale to mě nezastaví, abych natočil nějaké video. Tak jdeme na to. A budeme to okecávat. Jinak můžete dát like a odběr, pokud chcete. Budu za to moc rád. Donut. Tak, dáme si totemy. Já jsem si předtím všiml, že nějak nejeli to komentáře, takže zkusím to nastavit u tohoto videa. Jeden to ten pryč má. Tak já ho tam ut. Ale neboj. Ne, vedra. Aha. Takhle. Počkej, kde je? Jeden to tam pryč. Tak ho prostě zaspanuju. Co? Já vím, co napsal. Jestli to někdo umí přeložit, tak když tak napište. A pryč je. Jinak si můžete všimnout, že jsem tady v leaderboardu, tak nechci front. Můžete si všimnout, že jsem třetí. Nechci znova, já chci nové hráče. Tak pojď, najdi to někoho. Ne, nedám znova. Nedám znova. Já konečně to někoho našel. Musím říct, že se ještě toho hodně učím, protože to ještě moc nemám stříhací programy a takovéhle věci. Ale chtěl bych mít je. A až se s němi naučím, tak budu i ty videa stříhat. Pak budou ty náhledáky na ty videa pěkné. Zatím jsou odflákné, jenom vyfocené. Takže hráme proti... no. Watermelon. Come on.
Petru, kde seš? Radši skočil z mapy. Co by mě zajímalo, kdo by z vás odběratelů by polazil. Pokud chcete, můžeme dát někdy fight. Fight s fanouškami. Nebudu mít moc času natočit moc dlouhé video, protože mám dneska kroužek. Uvidíme, jestli ho stihnu ještě uploadnout na YouTube. Buď dneska ve čtvrtek nebo zítra v pátek. Ale chtěl bych tady dneska to uploadnout. Konečně tady nemám mamku. Budu mít chvilku klid. Tak se ukáž. Stačilo to. Pokud byste si chtěli dát nějaký skin, pokud si tohle zahrajete, tak dáte tady to ozubené šklačko, skin a tady si pak vyberete. Já mám pravý skin Herobrine. Ten najdete tady. Tak. Tak, pojď. Před minulé video z Hoplexu, tak bylo trošku prodloužené a plus tam nebyl ten zvuk. Pomeranč dáme. Chceš pizzu? Já mám taky na pizzu, tak dáme pizzu. Dream. Tak to jsem zvědav na Dreama. Tak pojď Dreame. Ukaž, co umíš. Kámo. On fakt nic neukázal. Ach jo. Tady moc lidí dobrých není. Chceš rematch? Klidně dám rematch. Ale fakt prosím nereaguj teď. Takový je. Dám mu ještě jednu šanci. Tak. Já si chci zahrát šachy. Ach jo.
Jak můžete vidět, mám windstick hodně vysoký. Tak pojď, Dream. Nechám ho se rozehrát. Prosím, že to nebude všechno. On si ani nedal totem. Prosím, no tak, dej si ten totem. Máš 3 totemy. Ach jo, já už s ním nebudu hrát, protože když si nedá to tam takto, jen abyste věděli, máte 3 totemy. Dokonce to líbu už. Doufám, že to stihnu publikovat to video. Jedenáct věcí, ten by aspoň mohl být nějak trošku dobrý. Tak se ukaž. Říkám ti, že to život hezky rychle ukončíme. První to tam. Mohl být po tobě. Pak. Tak pojď. Neboj se. Já tě nekousnu. Konečně má další totem. Co? On to líbil? On to reálně líbil. Tomu nepomůže. To ti fakt nepomohlo. Sedmníčník, tak něco prosím ukaž. Aspoň jeden totem mi musí aspoň jeden někdo popanout. Ach, to jsem nezačal moc dobře. Maybe does he move entrepreneurs stick? A spadl. Yes.
celý meč? Chceš ztratit všechny shieldy? Vidím, je to jedno. Musím říct, že si docela dávala rychle totemy. Ne, já chci domů to. To se tě to polezím. Ne, nepolezím. No nic, vyhrál tady to. Nic moc neukázala. Ale a já ještě chci moc poděkovat za 6 odběratelů. Moc si toho vážím. Chtěl bych dát teda chtěl bych zkusit do tohoto týdne dát 10 odběratelů. Tak jo. Tak pojď. Neboj. Tahle Borka nemí rád Mazeory. Co jsi tady dělal na ten Windstreak 7? A už má ten Windstreak pryč. Tady můžete vidět 7 Windstreak Rush End. Jestli má dost coinů, tak si ho ještě může obnovit. Yes. Je tady ještě Borka. Chce rematch. Tak jo. Máme ještě leh quest, 40 bloků položit. Minimálně bych chtěl dát ten Windstreak 300-700. Ale... ale takže se. Vidím posun. Ale pojď. To se potrá. Kámo, neschovávej se. Tedy... Tak a teď co uděláš? Ti zaspavnuj. To
To by asi měla být jeho poslední. A jakože to, že jste dal 27 slednutí na obě dvě videa, to je docela neuvěřitelný. Tak. Zapomněl jsem položit těch 40 bloků. Tak já to asi bude vaše poslední hra. A pak to jdu uploadu na YouTube. Jestli to stihnu. Ale měl bych. No tak, už se někam přepoj. Zkusím dneska nastavit ty komentáře, ale nevím, jestli to půjde. Ještě si to video radši zkontroluju. Ach jo. Jo, konečně. Když tak vám to napíšu pod video, jestli ty komentáře fungují. Koupím si shield, jestli stihnu. Jo, 33. A teď pojď. Ale no tak. Yes. Co si zahrajem? Zahrám tady to. Vypadá to, že je tam noob, tady je. A mě zapomenu položit ty bloky. Půjdu tady. Tak. Položím těch. Yes, mám ten achievement a jdeme po něm. Kde jsi? Tady si. Nevypadá, že by... Ale není zase tak moc dobrý. A asi má docela dost dobrý počítač. Docela se laguje. Tak, jo. Vyhráli jsme a achievementy máme. Tak. Tak jo, tak budu končit, dejte like, odběr a zatím u nového videa, čau!